Čau lidi, tady je Mrček a já bych tu měl pro vás další díl let's playe ze hry Empire Total War. Jak jistě vidíte, máme tu Rusko, máme tady republiku Rusko, což není úplně to, co jsme chtěli, takže v dnešní díle se budeme pokusit nějak to dovést k té konstituční monarchii a ještě jsem se úplně nerozhodnul, co uděláme potom. Možná ještě tu sérii ukončovat nebudem, ale možná to nějak tak příležitostně budu dohrávat, těžko říct, ještě nevím. V každém případě aspoň na tu konfederaci, na tu se těším. Ale na tu konstituční monarchii bych to určitě dotáhnul. Ale nevím, potom bych to nějak ještě, aspoň do té Evropy to tam nějak rozjet, toho sakra, když už jsme se nedostali do Indie, tak aspoň ta Evropa. No, každopádně, díval jsem se, kdy byl natočen minulý díl, protože jsem si nebyl úplně jistý, jestli jsem zvolil ten správný safe, jakože jsem ho zvolil. Ale shodou okolností jsem poslední díl Empireu za Rusko natočil 14.6.2013, přesně před měsícem, dneska máme 14.7.2013, takže shodou okolností jsem se trefil do takového pěkného dota, kdy máme přesně mezi dvouma díly měsíc, což jsem vůbec teda nezamýšlel, ale okolnosti tomu chtěly jinak, bohužel teďko točení je na takové nějaké třetí, čtvrté linii, ale už se to snad pomalu, no pomalu to říkám furt, bude dávat nějak do pořádku, ale tak do konce prázdnin to bude takový všelijaký. V každém případě od začátku školního roku by to mělo být už celkem v pohodě, možná i dřív, někdy už na začátku srpna nebo v polovině srpna už bych se měl dostat do takový ty klasický linie nebo do takového klasického schématu, kde bych měl mít už více času. No, v každém případě co se dá dělat, tady už máme naši pevnost, kterou budeme bránit před vpády našich zuřivých nepřátel. Oh, takže co pak nás tady čeká? Máme tady děla, nemáme díru ve zdech. Po dlouhé době ne. Wow. Co vás dá takhle ven? Co? Takhle vás tady zakopat. A co takhle dát jízdu ven do lesa? Schovat je. Potom s nima něco provést. Tak, co tady mám? Měštěné s mušketami, těch je málo. Pak tady máme, jo, pěchotáky, tu těch je hodně. Ale já bych sem dal těch, ty, kterých je mý. Takhle dvě řady pěkně. Jo, vy se zakopat nemůžete. OK, tak nic, tak vy půjdete zpátky nahoru. A dáme tam samozřejmě ty, který se zakopat můžou. Samozřejmě. Takhle dvojřad. Jo. Zákopy. A nebo, jo, tak dáme zákopy. A můžeme vás dát klidně i blíž, ale tím se vůbec nic neskazí, řekl bych. Takhle, a ještě pak jednu jednotku si sem samozřejmě dáme taky dvojřad. Takhle. Zákopy, ups, jsme opět nechtěli, takhle by to mohlo snad být. Jo. Neruš. Teď, ten zbytek, co s ním? No, jak máme tady ty jednotky? Hele, tady máme tu jízdu, OK. Zbytek jednotek mám nějak tak nahrnutý jako tady vepředu, což úplně, no, necháme to bejt, ale my se zařídíme podle toho, jak budou. No, spíš já mám taky dojem, že no, přijde, tak přijde. Pardon. Že se nepřátelé zařizují podle toho, jak máme rozmístěnou armádu, protože když nemáme vzadu, tak oni nějak taky tam jako taky nemají. No, každopádně. Tak. Bum. Tady už se střílí? Nebo to jsem jenom zdál. Nadšení pálí dle uvážení. OK, takže se střílí. Puf. Oh yeah. Takže, co pak tady máme z jednotky? Tady vidím nějakého generála. Ne, není to on? Není-liž to pravda? Co se zač? Nomádi na bludech. To mě trápí zase tak moc. Ale je tam generál. A počkáme si v lese, uvidíme. Počkáme se na ně v lese, přepadneme a potom něco podnikneme. Takže, Orta Divišové. Ale střílejte třeba sem, na ty Diviše. Tady jdou nějaké jednotky. Kráč, nevím, co mají za zbraně Divišové, jestli se vyplatí na ně utočit s jízdou nebo ne. Jo, vypadá to, že by to mělo být v pohodě, jsou to nějaký sekerníci, takže to by zase takový problém být neměl. Doufejme, počkáme se, až se k nám dojdou.
ještě abychom si my šli za nimi, to ne. Tak a naši muži po nich stále střílí, což je fajn. No, já bych je potom překvapil pěkně jízdou, takže připravte se trošku blíže, pojďte, doufám, že jsou stále skrytí. Jakože by měly být teoreticky. Doufám. Tak, hele, tady už máme jednotky. Nepřátelské. Takže. Střílíme na nepřítele. Vy na něj budete taky samozřejmě střílet, jakmile to bude možné. Jaký ztráty tam jsou. Takže generál stále čumí, stojí, čeká. Tak ještě jednu salvu na ně vystřelit. Co, stíneme tohle, hele, tady už se bojuje. Ojoj, do prdele. Já jsem se nějak nevšiml. Jo, tady už utíkají, OK. Nesmí se dostat k našim dílům, protože to je docela dobrá věc. 54, oho, dobrý nepřítel, to vzdává. Tady jsme to netrefili. My se střílí dál, aha, OK. Střílíme, hoši. Jo, dobrý. Nikam nechoďte, střílejte na nepřítele. Střílíme, čekám na to. Celou dobu. Jedem. Nabít. Ano, už se krčí. Jo, ale morálka je špatná. Střílí na ně. Pardon. Stále mě zlobí ten kašel. A vadí mi to, protože se jim blbě mluví. V každém případě nepřítele jsme zničili ještě, než se dostal k našim dělům, což je super. Dál, ale máme tady podle mě ještě nějaký další jednotky, které se nám budou snažit dostat na hradby. Takže, šupsem. S váma. Dál. Jízdu jsme nevyužili do teďka, do posud. Tak jdem. Využijeme ji. Ono už ani není jako proti čemu nějak využít. Počkej, tam vzadu se něco krčí. Máme ještě jednotky? Nomádi na bludech. A jich dost? Nevadí, hele. Připravíme si na generála, který je tam. Na užel. Jo, taky jste mi radili, jako jsem to vyzkoušel, jak plánovat trasu. Za to moc díky. Tady vidíme, že to jde úplně suprově, přesně jak jsem chtěl. Vy ne, zpátky, proč jdete, kam nechci? To ne, to bychom ztratili naši výhodu. Roztáhněte se tady pěkně zpátky. No už nám na nás běží ty jejich nomádi, ty vole. Takže hoši. Pardon. Jestli se nepřiblížíte do těch našich zákopů dřív, trošku dřív. Vy utíkejte zpátky, anebo ne, necháme je tady bejt, uvidíme, jak se zachová nepřítel, protože já si myslím, že se zachová úplně debilně. Rozpací, hele, já bych byl rád, kdybyste na nepřítele stříleli, když už jsme u toho. Tak, rozprášení, super. Co vy, v rozpacích? No, jsou mimo dostřel, nechoďte, no, anebo dějte karé formace, ale hodně rychle, když takhle podivně, uděláme to jinak. Jedem. Aha, oni už jsou v rozpacích, tak to bude v pohodě, to bude rychlovka. Už jsou rozboření, rozprášení, OK. Takže pokračujeme na našeho nepřátelského generála. Ještě někde tady jsou nějaké jednotky, které jsme třeba neviděli, které se k nám snaží dostat. Nejsou. Takže zbývá nám tam vzadu co? Dělostřelectvo, pikeníři může být, dělostřelectvo, tak to je v pohodě, to vyřešíme hodně rychle, takže zrychlíme to. Jedem. Co jste zač? Mušketýři, no ty než se tam dostanou. Ty chudáci umřou. Stabilní, ale velmi unavení. To je fajn, že k nám musí chodit, no, že my nemusíme chodit za nimi. Pěkně si počkáme na ně, oni jsou unavení, zmoužení terénem. Tak co, střílíme? Budeme střílet. Talens, pěkně se tam schovejte a střílejte na nepřítele. V rozpacích, no super. Nepřátelský generál byl zabit, no super. To bylo rychlejší, než jsem čekal. Tak, jdeme tady provokovat. Jak jsou tady ty pikeníři? Já bych potřeboval, aby šli na nás, bez rozkazu stále. No nevadí, tak si zautočíme teď na ty jejich děla. Stále jsou jakoby pod palbou, ale navíc i střílí na nás, ale střílí jenom tady nikam. Takže jdeme trošku
provokovat zlehka. Morálka bude v tahu. Pač generál byl zabit. Tak a už se k nám blíží, no to potřebuji aspoň, aby něco dělali. Jsou unaveni, spokojeně unaveni, unaveni jsou, ale co se dá dělat. Jedem. Tak žens, potřebuji takhle, ne, jedem. Jedem takhle, jedem rychle. Takhle, bychom měli mít naplánovanou trasu, jo. Nepřítel aspoň trošku unavíme, vezmeme si nějaké jednotky, které pošleme sem, běžíme, mám na to celý den. Já bych běžel, potřeboval bych, abyste mi běželi. Otřesení, no super. Strach z generálovy smrti, strach z generálovy smrti, stejně tak je tady. Takže, šup na nepřítele. V rozpacích. Jedem, najeďte na ně rozbité, hodně rychle. Tak, hotovo. Já bych ještě potřeboval zničit vás, ale to asi nestihneme tady než... No, ale jo. Rychle to proběhněte. No hotovo, no super, tak jo, hrdinské vítězství. Takže sice jsme tou bitkou strávili trošku víc času, než jsem chtěl, na druhou stranu zvítězili jsme, to se počítá. A ubránili jsme naše území před vpádem, co to je za území, Arménie nebo něco, já nevím, vůbec netuším. V každém případě rebely jsme zničili a teďko se můžeme věnovat věcem, které nás budou trápit, které nás trápí doteďka, to je ta republika. Takže... Ztratili jsme krásných 13 mužů, nepřítel ztratil 213 mužů. Takže jdeme na to. Tohle dodělám. Jo, to jsou, aha, to nejsou rebelové, to jsou peršané. No, tak tím spíš jsem rád, že jsem je zničil. Jo, to je dobré, to je dobré. Hanover, kuš pryč, potřebuji se rychle dostat k tahu. Protože jsme na tom špatně spěně, no tohle už neubráním, to jako se ani nemusíme snažit. Dobrá, to se dá dělat. V krizových situacích se takové věci stávají. Jasně, bla. Takže. Všechno armádu, co máme v Moskvě, si dáme pryč. Jednoduchý, jako vždycky. Takže opět oblast. Jo. Takže vláda. Takže už máme zvýšený daně. Koukám, že Estonsko, Litevsko, tam to nevadí nikomu. A takhle bychom to měli, myslím, nechat. Takže stávka dělníků nezájem, bude postavena technologie pokročila. Já se podívám jenom na technologie, když jsme u toho, tak co zkoumáme, jo, tady se zkoumá, jo, tady je to poškozený, no dobrá, to musí chvilku počkat, tady to je taky poškozený, než se trošku někam posuneme a budeme moc zase mít nějaké příjmy. Leží dva ostrovy, jasně, pruské večeru vám možnosti projít městem, tak aby města začínala. Aha, dobrý, no, tak ale to nás úplně nezajímá, tohle ta událost, hrozící bankrot, no já vím, no, co se dá dělat, necháme to tak, já vím, že hrozí bankrot, upřímně řečeno, už jsme asi zbankrotovali, v každém případě musíme to chvilku vydržet, než se nám opět vzbouří naše střední vrstva tentokrát. A my se samozřejmě přidáme k rebelům, potlačíme, uskutečníme spouru, revoluci a
nastolíme tu konstituční monarchii. To je přesně to, co jsme celou dobu chtěli. Takže doufám, že už to bude teď. Mám taky dojem, že už by to mělo být teď, anebo v dalším kole. No, je to otázka pár kol. Takže si počkáme. Nejsem si tím úplně jistý, ale možná už bychom se mohli dočkat teď. Při troše štěstí. Je, Osmané nám tady stále prudí. Švédové stejně tak. Peršané a pozor, jo, budu asi plenit, jasně, že budu plenit, samozřejmě na ty se taky budeme muset zaměřit, pokud se nám podaří správně nějak nastartovat znovu ekonomiku, čemuž teda úplně nevím, ne, že bych tomu nevěřil, ale bude to složitý, doufám, že nebudu zase válčit, OK, super, to je ono, nepotřebuji. Objevuje se nové město, Derbent, Čečna, Dagestán, OK, to mě vyhovuje. Takže, tady vidím, že máme nějakou menší armádu, takže určitě pošleme vás do Grzie. Čistě teoreticky. Já potřebuji zjistit, ale to jsem asi dělat, jo, v pohodě, tady vlastně se daně neplatí, já potřebuji zjistit, co tam je za armádu, totiž tady vidíme nějakou armádu, která není zrovna slabá, ale to ubráníme s naším vojskem. Respektive bychom měli ubránit. Vezmeme si pár jednotek, které pošleme ještě dál do Gruzie, aby to tam posílilo trošku posádku, ukončíme tah. Jelikož v tomhle tahu nic neproběhlo, tak to ještě asi bude jeden tah minimálně. A možná na nás zautočí Peršané, kteří tam teda mají tu armádu nějakou menší, není to zase tak hrozný. Takže zase tak moc se toho neobávám, myslím si, že neprojdou, zvlášť když bráníme z našich hradeb, kdy máme velkou výhodu, že prostě z těch hradeb postřílíme. Tak jo, už jedem, už se teda těším. Těšíme se, protože doufám, že už teďko se do toho praští, že už konečně vypukne ta revoluce a budu moc konečně všechno nastartovat od znova a nějak se pokusit o nový začátek. Nový začátek jenom v úvozovkách, protože přece jenom spravujeme docela velké území. Tohle jo, to ustoupíme určitě, my tady ještě k tomu nějaký posily. Tady šlo jenom o to, abych zjistil, jestli tam něco mají. A já si myslím, že tam nic moc mít nebudou, protože předpokládám, že většinu armády poslali tam na cestu do Gruzie. Akorát, že ji teď očividně stáhli, takže nevím teď, kde ji mají. Možná ji mají někde schovanou v lesech. To je ono. Takže staríme zbuřencům určitě a jde se na to. Jelikož jsme v Moskvě nenechali nic moc, tak bychom to měli i zvládnout dobít. V každém případě možná jsme měli i něco víc trošku navrbovat, ale co se dá dělat, země zničena Irokéská konfederace, o, nepříjemné, získaná vlastnost, zatmění Merkuru, ne zničení Merkuru, ale zatmění. Dobrá. Jo, počkej. Aha, my máme tady jinou armádu. Jo, takhle. Já jsem měl asi poslat úplně pryč z té oblasti, do prčic, wow, to jsem úplně neto. Nezvlád, tak to jsem úplně... Jdeme na steč určitě, 5 tahů si nemůžeme dovolit čekat. Jenom je tady problém v tom, že mají posily. A ty posily jsou úplně špatné. Já jsem měl poslat úplně pryč z oblasti. A měli by pouze to, co mají teďko ve městě, ty 3 jednotky, které... My jsme zničili celkem v pohodě. Ale podcenil jsem to a nechal jsem, no myslel jsem, že stačí je poslat jenom pryč z města. Mělo mi dojít, že ne, že nestačí. Dobrá, co se dá dělat? S tímhle už nic moc nenaděláme, takže musíme se s tím nějak poprat. Máme nějaké jednotky, musíme využít toho, že ty jejich jednotky, že ty
jednotky, řekněme, že ty staré jednotky, co zůstaly ve městě, a stejně taky ty jednotky, co jsou mimo město, jsou separované, takže máme jistou výhodu, počasí nic moc. Takže, co máme za jednotky? Máme jízdu, husaři, to je fajn, máme granátníky, máme střelce s muždíři. Zkusíme to tak. Jsou schovaní. Skupinka, mohl bych k vám dát i generála, a ten zase není schovaný, tak nic. Tak. A máme tady co? Vy jste co? Jo, to jsou taky takovýhle. Jakože jednotek nám zase tak moc nedali. Bohužel. Moc nás nepotěšili. Takže moc s tím asi pohrát taky nedokážeme. Žena velkolepá bitva to asi teda nebude. A co se dá dělat? No, konec. Takže, co jste zač tady? Ukaž mi to. Generál. Tak to dělám jinak. Jo, to je... Je to nepřítel, fajn. A mají tam nějaký posily. Ale jedou někam. Jo, tady jsou houfnice. Odvedenci, to je fajn, že jedou naproti nám, jedou pomálu. Takže potřebujeme hodně rychle najet na generála, protože tím zasadíme docela, řekl bych, fatální ránu. Tady se pomalu pohybují, šikují, řekněme, takže překvapíme generála, nechápu, kam běží, proč běží, co tím chce, čeho tím chce docílit. Takže nepřítele, zničit. Stejně tak i vy, potřeboval bych, abyste tam byli co nejdřív, aby jsme měli co nejmenší ztráty. A samozřejmě na nepřítele najeli nějak zezadu. Generál zabit? Už? To bylo rychlý. 8 v rozpacích, tak už tam najít do prčic, potřebuju tě tam. Rozbije. Nemůžeme se dovolit příliš velké ztráty. Co jste zač? Odvedenci jsou slabí. Houfnice je slabá, všechno je slabé. Jedem, ty vy se flákáte neskutečným způsobem, zničení, no ty vole, teďko tam dojedou. No, jeden muž, tak nic. A zkusíme najet na vás, říkám. Počkej, takhle. Jedem. Nebo ne, pěchotní, odvedenci, najdem na ty odvedenci vzadu. Generál půjde takhle stranou. Naprosto nelogicky stojí tam vepředu a čekají. Počkej, kolik vás tam je ještě? 54. Tak pojďte takhle zezadu. Sem. Rychle. Hodně rychle bych potřeboval. Jedem. Ještě to zrychlíme, aby jsme na to nečekali celý den. Odvedenců je dost. Aby už se jak vozávod, jo. Uha. Co mají ze zbraně, prosím vás? Co mají ze zbraně? Co pak máte ze zbraně, no? Protože nás docela dostávají jako odvedenci. Zpět. Pozdě. Tak to jsme teda nedomysleli nejlíp. Jsme měli radši zůstat a počkat se, až se k nám dostanou k našim granátníkům. Tak to je špatné. Hodně špatné. Hrdinská smrt. Teď je nám to k ničemu už, hrdinská smrt. Tak postupujeme dopředu, oni se chtějí spojit. Tak to je hodně blbé. Toto. Hele, uděláme to rychle. Zautočíme. Jedem. Nějakým způsobem prostě pobíte, nebo pokuste se o to aspoň. Co pak pobíte, to se jen tak řekne, že jo, ale není to úplně tak jednoduchý. Vyházíte granáty, vy se spíš připravte na to, že za chvíli sem přiběhnu. Když tam hodíme granáty, tak zabijeme i půlku svých jen. A co pak, o to sere. Když už jsme u toho, že jo, tak, ať si to užijou se vší parádou. Puff. V rozpacích, dobrý, aspoň něco musíme zničit, než
než k nám dojdu, jakože už k nám došli. V rozpacích zničení. Jedem, utíkejte zpět, v rozpacích, zničte. Hoďte tam čtyřikrát, ty vole. Odveden si, on běží na nás, to je skvělý. Jo, super. Hoďte tam ty granáty. Hoďte tam ty granáty, protože jednotky jsou docela nakřáplé, hodně nakřáplé. Morálka špatná, buf. Taky to vybouchne, doufám. Odveden si pálí, dělejte, palte rychlejc. Palte rychlejc, protože za chvíli už to bude špatný. Hodně špatný, už to je špatný. Tohle bych potřeboval. Úplně nesem, potřeboval bych... Bojuje těsně vítězí, bojují a vítězí docela dobře, no. Docela na celý čáře, řekl bych. Ježíš, hoďte tam ty granáty, kurňajs. Na tyhle ty, co na nás střílí. Už nám tam všichni pomřou. V rozpacích, ty vole. Zdechněte. Jinak je to v tahu. Pojďte zpátky. Granáty a bum. Postřílejte těma... No, házíte na ně ty granáty a rozbíte. Zničení, otřesení, ty vole, my snad to rozbijeme. Pokud nebudeme házet po našich mužích, samozřejmě. Zde utíkaj, wow. Ještě něco zbylo. Něco muselo zbýt. Protože ještě... Jo, děla, myslím si, že zbyly děla. Uděláme to jinak. Tamhle vidím někde vzadu. Odvedenci, jich dost. Jdeme obsadit město. A rychle obsadíme město. To jsme teda pěkně podělali, tohle. Jedem, potřebuji vás rychle. Protože tam vidím... Uvnitř se mě netrápí úplně. Nebo tam jsou jenom děla? Ne, jsou tam odvedenci a jich tam dost. Nejsou to naši muži. Takže jedem. Doběhněte tam co nejrychlejc, protože oni jsou daleko, ale blíží se k nám, pochodujou. Takže neběží, my běžíme, takže tam budeme rychlejc. Obsaďte to centrum a vyčkávejte. Velmi unavení, vyčerpání. Vyčerpání a vy velmi unavení, jo. Tak co, obsadíme to město? Doufám, že tady něco takového je. Nějaký takový náměstíčko, který by, když obsadíme, tak... Jo, není. Dobrá. Budova obsazená. Otázka, jestli nám to pomohlo. Dobrá, já bych to udělal jinak. Já bych to udělal tak, že... Pojďte ven. Vylezte ven. Pojďte takhle sem, protože oni nemůžou jít po tomhle tom svahu. Při trošku štěstí by mohli být na dostřel, když ani asi nebudou na dostřel. No nevadí. Budeme aspoň nějak terorizovat. Pokusíme se nějakým způsobem alespoň oslabit, ale dostřel máme teda docela špatný. Možná ty střelce by byly lepší možná. Co, dostřelíme na ně nebo nedostřelíme? Běží pryč. To mi neříkej, že na ně nedostřelíte. Když tam na ně dostřelí. Vidím to. Jeden muž umřel. Boj a těsně prohrává. Otřesení jsou, že jo? Viděl jsem to správně. Střílí na ně. No a pojďte taky ven, kašlem na to, nějak to musíme zvládnout. Takhle rozšiřte řady. Střílejte. Střílí? Pálí. 76, furt moc mužů. Furt moc. Takhle se mi tady postavte. 69 to už je lepší trošku. Pojďte trošku blíž, nebojte se, já vám nic neudělám, já vás jenom chci tady zmasakrovat a popravit všechny. Protože jste
Odpůrce režimu, 65, no to zvládne. Dostřelíte na ně? Fom, že jo. Cože? Stabilní, už jsem se lé. Pálí, nepálí. Pod palbou jsou. Pod palbou čeho? Koho čeho? Otřesení, 50 mužů. Jo, to zvládnem. A už jdou někam jinam. Už zjistili, že tam to asi neudělají takhle. Tímhle způsobem. Hele, furt něco tady... Ty vole, z vás podělám. Co vy tady? Furt chodíte sem tam, sem tam, sem tam. Hop. Hoďte to tam na ně, hoďte to tam na ně. Hop, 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 hop. Ne, ne tak blízko, ne tak blízko. Už mě to nebaví. Jo, počkej, neházíte tam ty granáty, dokud tam budou naše, nebo když tam jsou naše jednotky. Takže, ne. Hop. Hop. Hoďte tam ty granáty. V rozpacích, ty vole, takhle se toho nedočkáme nikdy. No, teď úplně na dostřel krásně. Úplně na to čekají. A mi chtějí říct, že nemají ty granáty, nebo co? To je jedno, prostě je postřílejte, mi úplně jedno, jakým způsobem. Ty vole, já se z toho picnu. Hm. No, ty vole, hodí to na naše. Ty, já se, když chci, aby to házeli, tak to nehodí, když... Rozprášení, no, hurá. Tak, doděláme ten zbytek. Zničení, hm. Ale máme aspoň ty granátníky, tak aspoň něco. Pff, to je úplně úmorný tohle. Fíha. Takže poslední notka, bum, prázdneme na ní. Tum, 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 tum. Pálí, no jo. Sypal teda prčic. Tak jedem, už se skoro nedostřel. Stabilní vyčerpání, stres generála ve smrti. Vy máte taky povzbuzení z toho, že generál žije. Aha. Je generál je tamhle ten. No jděte do prčic. Oni se zase jde dohromady. No tak to je v tahu. Uděláme to takhle. Zasypeme dárečky. Se riskujeme tím, že jdeme před děla. Hoďte tam ty granáty. Pum. Tak, hotovo. Rozpací zničení, hotovo. Tak, ale ještě nekončí zábava, protože... Na nás jdou z druhé strany. Házejte na ně. Rozpacích, hoďte na ně ty granáty. Rozprášení. Tak, hotovo. Bylo to teda jen tak tak, hrdinské vítězství, no. Granátníci se předvedli, my jsme teda taktiku úplně... Úplně jsme jí proto. Úplně jsme to zkazali, v každém případě nějak jsme provedli náš útok úspěšně, v rámci možností generál umřel, co se dá dělat, ale dobili jsme Moskvu. Takže revoluce by měla, by se měla zdařit, pokud se nemýlím. Měli bychom nastolit konstituční monarchii. Tak, revoluce se podařila, pam pam pam. Revoluce potlačena? Nevím teda. Možná kvůli tomu, že umřel generál? To se mi nezdá. Ha! Puff. Jo, konstituční monarchie, takže super. Nastala situace, kterou jsme chtěli. Takže, co uděláme teď? Teď uděláme to, že politika... Nastavíme normální daně, přijatelné, koho máme? Olga první, carevna. Oh. Daně samozřejmě nebudeme odpouštět. Co tady? Odolnost vůči okupaci jednotky. Zajímalo by mě, jak jsou jako lidé spokojení, nebo s formou vlády, protože že samozřejmě s cárským systémem byli značně nespokojení, náboženské nepokoje jenom. Spokojenost není valná, ale je, tam jakž takž nějaká, tady to je celkem v pohodě.
Takže jak tak koukám, tak nespokojeni nejsou se systémem. Já tady rychle jenom, nevím tady, jestli nějaký globální příkaz na daně. Daňové zatížení akorát trápí, což je dobrý. Ale zatím to počkej, co je tohle? Zábava, kultura. A předpovězeno 3. Tady, co to je toto? Nedostatek potravin, předpovězeno. Aha. No, všechno se to bude muset pokoušet dát dohromady. A volání po reformě, proč? Proč? Nelíbí se vám co? Daňová zátěž. Dobrá, tady je stejně příjem takový nějaký. Kazaň, jo, tady je to trošku lepčejší. Ničení vojskem, Jo, rebelové, to nám zrovna dvakrát neprospěje. Co jste zač, kolik tam máte jednotek? Dost jednotek, na můj vkus, dost. No, máme co napravovat, já jsem se rozhodl, že ještě úplně tomu nebudem dávat s Bohem. Této kampani přece jenom chtěl bych to dovést aspoň do nějaký takový fáze, která by nebyla tak strašná. No, aspoň bych se o to pokusil. Jak na to koukám, tak nebude to vůbec jednoduchý vyvést to z této situace. Hlavně co se týče těch financí, jsem docela zvědavý, jak to bude probíhat. No, v každém případě budu pomalu ukončovat tento díl, takže jo, to bude v pohodě, jednotky v pevnostech, dobrý, dobrý, takže to tady bude růst. Pište komentáře, určitě lajkujte, sdílejte, odbírejte, nezapomeňte čeknout moje facebookové stránky, případně se přidat do mojí steamové skupiny a určitě příští díl Empireu, tak bude zase za Amiky, za tu kampaň, která mě poměrně rozbaví, myslím si, že to je fajn, takový zpestření, přece jenom kampaň jsem nehrál, což je myslím si velká škoda a pomalu se budeme dostávat, nebo pokusíme se dostat z toho rozehrávání se až do nějaké pořádné nějakého taktizování, přece jenom zatím nám to tam neumožňuje moc taktizovat, ani nám to úplně neukazuje tolik možností hry. Jo, tady jsme to nechali, takže fajn. Podívám se na předpokládané příjmy, máme to vypadá to zatím celkem dobře, obchod, zajímá mě hodně obchod. To je ono, přesně to je ono to, co musíme v příštím díle vyřešit, nebo aspoň něco s tím udělat. Takže ještě jednou díky za zhlédnutí, máme tady ještě hodně dost, hodně práce, ale to si necháme až na příští díly. Takže ještě jednou díky, mějte se pěkně a čus, Mirček.